Tématem číslo jedna letošního roku je sté výročí vzniku Československé republiky. I město Tišnov se rozhodlo si toto významné jubileum připomenout. V rámci letní trhové slavnosti byl nachystán program jak pro děti, tak pro dospělé. Jak konkrétně oslavy z těch narozenin našeho státu vypadaly, se dozvíte ve speciálním díle tišnovského reportéra. Vítejte při jeho sledování. Slavnostního zahájení letní trhové slavnosti se ujal na pódiu nedaleko tišnovské radnice jeden z pořadatelů celé akce Jan Brdíčko, ředitel městského kulturního střediska. Poté ho u mikrofonu vystřídala Irena Ochrimčuková z Podhoráckého muzea v Předklášteří, která návštěvníky seznámila s celodenním programem slavností. Jako první si přišli na své všechny děti, které pobavili členové divadla Věž svými pohádkovými hity z televize Věž. S jakými představení jste začínali? První pohádka byla Káťa a Škubánek, naše první pohádka, tu jsme zkoušeli právě že v roce 2003. A kde vzniknul nápad, my jsme se s Kačkou potkali v divadle, v pohádkovém divadle, v zájezdovém, tak jsme se pak trhli a založili si vlastní. Představení dominovala Moucha Cece a psí detektiv Čmuchal, kteří společnými silami řešili záhadu ztraceného náhrdelníku. Proč jste do vašeho představení právě zařadili Mouchu Cece? Je v tom nějaký skrytý význam? Není v tom skrytý význam, to je představení, to je naše první autorské představení, které jsem začal psát před 3 lety, teď už je to 5 roků, ale 2 roky od premiéry, takže 5 roků zpátky, co jsem to psal, 3 roky jsem to psal a začalo to tím, že jsem tam chtěl mít písničky od Cviráka a Uhlíře, od Petra Zkoumala, tak jsem dal dohromady nejprve písničky, no a pak jsem kolem toho vymýšlel příběh, no a ukázalo se, že televize v divadle není vůbec špatný nápad. No. Pro malé návštěvníky byla rovněž připravena replika historického kolotoče vyrobeného ze dřeva, železa a konopných lan. Děti si mohly osedlat oře nebo si jen pohodlně usadit ve vozíku a užít si jízdu. Kromě dechové hudby Rouchovanka, která má v repertoáru nejen skladby v rytmu polky a valčíku od moravských a českých autorů, ale i skladby lidové, zpříjemnila lidem sobotní dopoledne na náměstí dětská kapela ze základní umělecké školy Tišnov Falta Band. Taneční podívanou se postarali dámy ze skupiny historického a scénického tance Lota Lomnice. Předvedli, jak se tančí Charleston. Diváci mohli obdivovat jejich šaty s třásněmi, dobové rukavičky a čelenky s peřím. Příležitosti letní trhové slavnosti s podtitulem 100 let republiky si lidé dále mohli prohlédnout velkoplošné banery s historickými fotografiemi Tišnova, navštívit trhy a nebo si poslechnout flašinetáře z Ostravy. Ti do města přivezli hned 5 hudebních hracích strojů. Nejstarším byl deskový flašinet z roku 1892, dále byl k vidění i poslechu flašinet vyrobený po roce 1923 nebo holandský stroj z 50. let na prešpánkové karty. Těchto papírových skládaček má dvojice kolem 120 kusů. Nechávají si je vyrábět přímo v Holandsku. Jedním z účinkujících byl také spolek přátel vojenské historie Maršovští hraničáři. Na náměstí Míru si rozložili legionářský tábor a v prostorách radnice připravili výstavu s názvem Na cestě od monarchie až ke svobodné republice. Je tady k vidění předměty od Rakouska-Uherska, vyznamenání, řády, medaile, různé dobové dokumenty, obrazy. Pak jsou tady samozřejmě legionářské věci, to znamená knihy, dokumenty, fotografie ze života československých legionářů, hlavně na Rusy. Jsou tady dobové knihy. A potom přecházíme k první republice, chladné zbraně, plynové masky, odznaky, řády, vyznamenání, víceméně takovej průřez. Mezi vystavenými předměty nechyběly ani cenné řády Františka Josefa, či železné koruny, nebo kopie národních listů ze dne vzniku Československa, tedy z 28. října 1918. Šéfredaktorem listu byl maršovský rodák František Sýs, který byl podle Dvořáka jedním ze stavitelů republiky společně s Masarykem, Štefánikem, Kramářem či Benešem. Vojenské ležení není tak úplně dobové samozřejmě, ale jsou tam vidění za schladné zbraně, repliky zbraní, originální zbraně. Máme tam i kozy, protože legionáři samozřejmě na Rusy se museli něčím živit, takže to je takový zpestření trošku. Členové spolku se po Tišnově pohybovali v carských uniformách, které používali československé legie až do roku 1919. Doprovázela je žena coby zdravotní sestra Červeného kříže z první světové války.
Ojedinělou akcí bylo odlévání stoletého bronzového zvonu. K významnému výročí naší státnosti ji přichystal tišnovský spolek Continuum Vitae na popud Radima Tichého. Nacházíme se v druhé části městského parku, kde se bude odlévat bronzový zvon. Vedle mě potom stojí Ondřej Štoček, který je autorem formy zvonu. Tak jsem se chtěla zeptat, jak forma vznikala? No tak vznikala takzvaným šablonováním. Takže mám písek, který je pojený geopolymerem, a navrším písek a šablonou ho tak jako ořežu, vytvářím tvar toho jádra. Potom udělám takzvaný falešný zvon, to znamená zase z písku si udělám falešný zvonek, na to se udělá ozdoba, v našem případě je to nápis Tišnov 1918-2018, a na toto potom odformuju tuto formu, celé se to rozebere, falešný zvon se vydělá, vybourá a vznikne mi teda mezera pro nalití toho kovu. Forma vážila kolem 200 kg a byla tvořena ze tří částí, takže ji bylo možné odnést rukama. Její samotná výroba zabrala asi 4 dny. Ondřej Štoček musel vytvořit speciální rámy, které kaskádovitě kopírovaly zvon. Rovněž vznikala třeba pec. Přesunuli jsme se k peci, co konkrétně tam budete dávat? Takže budeme dávat zvonovinu. Je to druh bronzu, cínového bronzu. Takže vstup je tady měď, čistá měď, elektrovodná a čistý cín. Vypadá to nějak takhle. Takže nejdřív se rozstaví měď, potom se nasype část cínu, vyjede se s teplotou řekněme na 1200 stupňů Celsia a přidá se další cín. Jinak pec je vytápěna koksem, takže tady v kelímku. Kelímku, tahle okolo kelímku je koks, který nám to zahřívá, foukáme vzduch, hoří nám to. No a tady v tom kelímku máme ten kov. No potom, jak je to rozstaveno, změří se teplota. Speciálníma kleštěma na kelímek, tak se to vytáhne, přesune se to tady sem na toto místo, tady do takzvaných licích vidlí a z licích vidlí to vylijeme do formy. Nataveno bylo celkem 40 kg kovu. Samotné lití pak trvalo kolem 15 až 20 vteřin a výsledný odlitek vážil asi 35 kg. A míry stoletého zvonu v průměru má 403 mm na výšku 300 mm. Poprvé mohli občané slyšet zvon v neděli 29. července v 11 hodin. Po vychladnutí najde zvon své místo ve farské zahradě. Na zvoničce je 10x větší, než je tento model. Kolem 15:30 odpoledne pokračoval program historickými scénkami k období založení Československé republiky. Do města přijel následník trůnu, arcivévoda František Ferdinand d'Este s manželkou Žofií Chodkovou, vévodkyní z Hohenbergu. Pár přivítal starosta Tišnova Alois Řezáč. Osobnosti našich dějin stvárnili herci z Karasova divadla. Role průvodce připadla Janu Brdíčkovi. Ten provedl přihlížející publikum historii našeho státu od zavraždění korunního prince Gavrilem Principem, vyhlášení první světové války až po vznik Československé republiky. Malé republičce, kterou herci spodobnili jako miminko v kolébce, přáli tři sudičky. Na náměstí zazněla československá hymna i kramářská píseň na uvítání republičky. Následně se lidé vydali z náměstí míru průvodem na ulici Rígrovu. Republičku vzali sebou v dobovém kočárku, legionáři ji hlídali. Do kroku všem vyhrávala kapela Rouchovanka. Vila Franke byla první zastávkou. Účastníky průvodu přivítala Petra Frankeová. Dobový ráz umocnilo stepařské vystoupení tanečnice z brněnského tanečního studia No Feet. Chvíli po ní již po druhé vystoupila taneční skupina Lota Lomnice. Taneční skupina Lota neboli Lomnické tanečnice trvá asi 8 let. Původně jsme se tak dali dohromady takové ženské osazenstvo jenom z čiré zábavy, no ale potom si nás převzala naše choreografka Petra a tak s nám začala dělat choreografie a už to začalo mít takovou trošku stoupající úroveň. My tancujeme na historickou hudbu, máme historické kostýmy, nebo Charleston jsme tancovali, Kankán, tancovali jsme i jako muži, tancovali jsme i jako egyptianky.
co si vzpomínám, ještě měli jsme diskotékový taneček, měli jsme i tance v krojích, takže všeho chuť taková. Na plotě zahrady domu doktorky Jany Jeřábkové umístili zaměstnanci Podhoráckého muzea v předkláštěří historické fotografie Tišnova od Františka Wagnera. Lidé si tak mohli prohlédnout například snímek rozhledny na Klucanině z roku 1934, sanatorium s přístavbou po roku 1943, vítání prezidenta Masaryka 17. června 1928 nebo Sokolovnu z 30. let. Poté se průvod zastavil u dětského hřiště v Tyršově ulici. Prostranství patřilo známé pohádce o zkoušce, zda je princezna pravá či falešná. O loutkové představení Princezna na hrášku, rozšířené o rodinné téma, se postaral vystudovaný loutkoherec Jan Hrubec, který zaujal děti i dospělé usazené na dekách. Do hry zapojil samozřejmě i obecenstvo. Jedno z dětí dostalo na začátku pohádky pohlídat malý hrášek, který, jak všichni víme, následně sehrál ve vyprávění velidůležitou roli. Průvod pokračoval do parku u nemocnice, kde už od 18. hodiny s netrpělivostí očekávali příjezd prvního československého prezidenta. Tomáš Garrigue Masaryk vystoupil ze svého vozu a rozvážným krokem zamířil ke starostovi města Tišnova. František Trnčák starší v roli starosty pronesl pár slov o aktivitě a pokrocích města. Vedle obecných škol a škol měšťanských. Panu prezidentovi třikrát hurá! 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 Poté prezident promluvil k občanům a byl pozván k následující části programu. Tím byl poslech swingové kapely Melody Gentleman. Pro tento koncert si kapela, která do Tišnova přijela z Lednice, přichystala skladby zaměřené ku příležitosti z tého výročí od založení Československé republiky. Zazněla například skladba od Oldřicha Nového, Jen pro ten dnešní den, či Slunečnice od Inky Zemánkové. Vystoupení byla doplněna o prvorepublikovou módní přehlídku. Letošní trhová slavnost se pomalu chýlí ke konci za poslechu kapely Melody Gentleman. Za malou chvíli také odjede prezident Tomáš Garrigue Masaryk tímto nádherným automobilem. Škoda 633. Příští rok se těšíme na viděnou.